Vědci dříve považovali Mars za geologicky mrtvou planetu. Je menší než Země a ztrácí vnitřní teplotu o mnohem rychleji. V minulosti byla v jeho hlubinách vysoká aktivita a na jeho povrchu jsou stopy po obrovských sopečných erupcích. Největší sopka ve sluneční soustavě, Olympus, je viditelná i amatérským dalekohledem z naší Země. Ale sopečné erupce na Marsu ustály již před dlouhou dobou. Planeta se ochladila a stuhla, vnitřní ochlazování oslabilo její magnetické pole. Sluneční vítr odnesl atmosféru a zbývající voda zamrzla. Ale nedávno se Mars stal aktivnějším. Všechno se změnilo, když astronomové studovali tisíce snímků oblasti Marsu. Snímky byly pořízeny v letech 2006 až 2020 sondou Mars Reconnaissance Orbiter NASA. Kamera HiRISE pořídila snímky ve výšce 300 km nad povrchem Marsu. Snímky nám umožňují rozeznat jednotlivé objekty o velikosti až 1 metr. Studie odhalila velké množství sesuvů a toků sutě na svazích sopek, které se vyskytují na Marsu. Vědci objevili více než 4,5 tisíce stop po kamenech, které zanechaly charakteristické vzory ve tvaru vánočního stromu, což obvykle nastává po silném zemětřesení. Nejdelší stopa je skoro delší než 2,5 kilometru a celkem jsou tyto stopy dlouhé 900 kilometrů. Asi třetina stop nebyla viděna na snímcích před rokem 2006, což naznačuje, že vznikly později. Je zřejmé, že pouze velmi silné podzemní otřesy jsou schopny pohybovat těmito obrovskými balvany. Nicméně až donedávna takové otřesy na Marsu nebyly nalezeny. Jak pomohli vědcům zjistit, že se Mars probudil? Od roku 2018 sledovala sonda InSight zemětřesení na Marsu. Zaznamenala více než 1300 otřesů a ve srovnání se Zemí je to skoro nic. Na Zemi zaznamenáváme 500 tisíc až milion zemětřesení každý rok. Navíc téměř všechny vibrace na Marsu jsou velmi slabé až do 3 stupňů. Nejsilnější, o magnitudě 4,2, byl zaznamenán v srpnu 2021. Poté v květnu 2022 zažila červená planeta zemětřesení o magnitudě 5. Na Zemi by to mohlo vyrazit okna v domech a mírně poškodit naši infrastrukturu. Ale pro Mars to byla docela významná událost. Zemětřesení na Marsu jsou silnější v důsledku posunutí litosférických desek a sopečných erupcí. Mars není tak aktivní, ale 5 škálové otřesy ukazují, že tektonické procesy v jeho hloubkách neustaly. Pohyby a výbuchy magmatu pokračují. Když magma stoupá, způsobuje ohýbání jedné litosférické desky Marsu, což vede ke zemětřesením. Víme, že tato planeta je velmi drsná a nehostinná, extrémně studená, s hrozným zářením a žádnou kapalnou vodou a samozřejmě zde nejsou žádní sloni, tygři a ani myši na jejím povrchu. Nepřežili by takové podmínky a mohli bychom je snadno pozorovat dalekohledy nebo průzkumnými vozidly, ale mikroorganismy bychom takto nemohli pozorovat. Mikroorganismy jsou schopné přežívat v extrémních podmínkách na Zemi, takže je možné, že by mohly existovat i na Marsu, zejména v jeho hlubinách, kde je tepleji a není zde fatální záření. Navíc objev podpovrchových jezer na Marsu je vzrušujícím nálezem, protože naznačuje možnost kapalné vody, což je důležitou složkou života. V roce 2018 detekovali radarové přístroje na sondě Mars Express, obíhající Mars velké podzemní jezero na jižním pólu planety a nedaleko od něj další 3 menší vodní tělesa. Jezera zabírají rozlohu přes 75 000 km čtverečních. Tato oblast se nachází v plenum Austrálie, velké ledové rovině. A v roce 2022 přístroje na orbitální sondě ExoMars ukázaly, že jsou také obrovské zásoby zmrzlé nebo kapalné vody v kaňonech Valles Marineris. Jsou skryté uvnitř kaňonů podél rovníku planety. Voda v kaňonech pokrývá plochu velikosti naší České republiky a nachází se velmi blízko povrchu planety, v 3 horních stopách půdy. Na Zemi byly nalezeny podobné subglaciální jezera na Antarktidě, které by mohly obsahovat mikroby, ryby a další organismy. Takový stav by mohl být i na Marsu. Malé množství tepla zůstává pod povrchem Marsu z vnitřní části planety,
ale nemusí to být dostatečné k roztátí ledu. To znamená, že jezera mohou být zamrzlá kvůli vysoké koncentraci soli, pokud je 20krát nebo více slanější než oceány na Zemi. Dokonce ani mikroorganismy by nepřežily. Abychom to pochopili, vědci se snaží určit složení vody v podzemních jezerech a také hledají známky života vyschlých povrchových vodních těles. Na Marsu kdysi teklo mnoho jezer a řek. Planeta byla teplejší a měla atmosféru. Mnoho různých organismů by mohlo žít v takových vodních tělesech. Ale až do nedávné doby jsme nemohli najít žádné stopy. V roce 2022 rover Perseverance učinil šokující objev. Našel organické molekuly poblíž starých vodních zdrojů. Nebylo to poprvé, co rovery objevili organickou hmotu na rudé planetě, ale tento objev je důležitý, protože byl proveden na místě starého soutoku řek a jezer, které jsou pro život zvláště příznivé. Nachází se v kráteru s názvem Jezero o průměru 45 kilometrů. Delto se vytvořil před asi 3,5 miliardami let a během času se v něm hromadil písek, hlína a sůl. Rover Perseverance doposud extrahoval největší množství mimozemských organických molekul z této směsi. V takových horninách jsou fosílie starých organismů také běžně nalézány i na naší Zemi. Nástroj Sherlock na roveru Mars Perseverance, který je navržen pro identifikaci organických a chemických látek, skenoval molekuly z kráteru Jezero a mezi jinými prvky detekoval vodíkové atomy spojené s uhlíkovými atomy. Uhlík je klíčový pro život a může naznačovat biologickou aktivitu. Je také důležité poznamenat, že organické molekuly v sedimentech kráteru Jezero jsou provázány se sírany. Na Zemi sírany uchovávají organickou hmotu a často obsahují známky života. Nicméně, molekuly v kráteru mohly vzniknout přirozenými procesy. Vědci budou schopni přesněji určit jejich původ, až budou vzorky přivezeny na Zemi, což NASA plánuje udělat v blízké budoucnosti. Mezitím vědci objevili další náznaky naznačující možnost života na Marsu. Nedávno rover Curiosity detekoval neobvykle vysokou úroveň metanu na planetě. 21 částic na miliardu objemových jednotek. Co nám to říká? Metan ve vyšších koncentracích je nalezen v atmosféře Země a vzniká v důsledku emisí živých organismů. Výzkumníci plánují zjistit, zda je plyn na Marsu také spojen s aktivitou jeho obyvatel. Pokud by metan vznikl před dlouhou dobou, už by se rozložil na své složky. Další možností může být, že plyn je produktem interakce mezi horninami a vodou. Ale metan není jediný plyn, který vědci zajímá. Oxid uhličitý, který je na Zemi považován za škodlivý, by mohl brzy být na rudé planetě neocenitelný. Experimentální zařízení MOXIE o velikosti toustovače bylo přivezeno na Mars palubou roveru Perseverance. Jeho části byly vytištěny na 3D tiskárně z niklové slitiny odolné proti teplu. Jeho složení také zahrnuje lehký vzdušný gel pro udržení tepla a tenký vnější zlatý povlak, který odráží infračervené záření. Díky tomu je toto jedinečné zařízení schopno odolat teplotě 800 stupňů Celsia, při které dochází ke změnění plynu. MOXIE nedávno vyprodukoval čistý kyslík z oxidu uhličitého. Pracuje tak, že odděluje kyslíkové atomy od molekul oxidu uhličitého. Vedlejším produktem je uvolňován do atmosféry oxid uhelnatý. Tento nástroj je navržen tak, aby vyprodukoval až 10 gramů kyslíku za hodinu. Nicméně během prvního testu byl výstup plynu asi 5,4 gramů, což stačilo na to, aby astronaut mohl dýchat asi 10 minut. Zařízení je zvláště cenné, protože je téměř neomezené, co se týče surovin, protože atmosféra rudé planety je z 96% tvořena oxidem uhličitým. MOXIE také využívá regolit, který pokrývá celý Mars, a po zpracování se tato půda stává palivem, vzduchem k dýchání nebo se kombinuje s vodíkem. NASA a generální ředitel společnosti SpaceX Elon Musk pozorně sledují objevy vědců na Marsu. Šéf SpaceX aktivně připravuje lety a slibuje, že uvidíme první snímky astronautů na Marsu v roce 2029. Již bylo otestováno 14 motorů Raptor vesmírné lodě Starship.
Mezitím NASA také zvolila Starship jako první pilotovaný přistávací modul pro měsíc. Pokud vše půjde podle plánu, astronauti přistanou na povrchu měsíce v rámci mise Artemis 3 v letech 2025 nebo 2027. Poté do roku 2040 NASA plánuje vyslat pilotovanou loď na Mars a měsíc se stane místem pro doplnění paliva. Ale po letu se osadníci budou muset usadit v extrémně obtížných podmínkách na Marsu a zde nové objevy vědců přijdou vhod. Pravděpodobně, jak tvrdí odborníci, první posádka přistane poblíž rovníku planety. Kaňon s kapalnou vodou v údolí Valles Marineris bude ideálním místem pro přistání. Voda je nezbytná k pití, pěstování plodin a udržení domácích potřeb. Osadníci také budou potřebovat kyslík, protože vzduch na Marsu je složen z toxické směsi oxidu uhličitého, dusíku a argonu. Amoxí se stále více blíží k řešení tohoto problému. Kromě toho Elon Musk plánuje doplňovat rakety přímo na Marsu pro cestu zpět na Zemi. K tomu chce na rudé planetě postavit továrnu na výrobu metanu a kapalného kyslíku z vodního ledu a atmosférického oxidu uhličitého. Pokud vědci skutečně naleznou mikroorganismy v podledových jezerech, bude to také krok vpřed k osídlení planety. Místní mikroorganismy budou dokonale přizpůsobeny drsným podmínkám Marsu. Studiem jich bude snazší najít způsoby ochrany proti různým klimatickým nebezpečím rudé planety.